MBC Bike Park Kosmono se hostil v posledním srpnovém víkendu pump trackové a forkrosové závody King of Srnka a Psychology Forkross Cup. Závody a především samotné jezdce zastihlo perné počasí. Na bednu v rámci závodů King of Srnka v kategorii Masters se postavili na třetím místě Štěpán Neumann, na druhém Jiří Komárek a na prvním Lukáš Pecina. V kategorii Open zvítězil Fajstavr Jaroslav, na druhém místě sekundoval Jaroslav Fleck a pomyslnou bronzovou medaili získal František Holan. Kategorii starších žáků ovládl Jenda Kracík, za mladší žáky dominoval David Mládek. Druhý den v neděli pak odstartovaly závody Psychology Forkross Cup. Nacházíme se na posledním závodě letos Psychology Forkross Tour. Je to víc závodů po České republice, kde se věnujeme forkrosu jako disciplíně, který myslím, že v České republice má velikou tradici, protože třeba před 10 rokama na mistrovství světa v Kanadě, což je teďka aktuální, jsme jako Česká republika získali 4 medaile ve forkrosu, jo? Takže myslím, že Česká republika v tom má velkou tradici. Takže chceme hlavně podporovat mladý ridery, mladý jezdce, takže máme kategorii kids, pak kategorii hobby, kategorii žen a pak eliťáků. Jsme rádi za všechny, kteří přijdou a zazávodí se s náma. Dneska tady bylo 50 jezdců v kategoriích vlastně děti do 15 let, kategorii hobby jsou kluci bez licence a pak kategorii elit, co jsou jako kluci s licencí. Ještě ženy teda nezapomeneme. Je nějaký favorit tour nebo se kluci perou až do konce? V té kategorii hobby se opravdu perou, tam se záleží na bodíky, tam je jezdců dost. Elita u nás není tak široká, ale třeba Mickey Nevrkla letos jako každoročně má prostě formu, takže to jde vyhrát. No. I když letos vlastně to je poznamenaný, protože v Jablonci na Revelations na světové sérii před světovou sérií jak se spadnul a zlomil si klíční kost, ale je to necelý měsíc a už zase jezdí na kole a on není jenom forkrosový rider, třeba minulý týden vyhrál nebo byl druhý v elitě na enduro sérii. Takže je to člověk, který opravdu sedne na jakýkoliv kolo, tak je tam nějaký úspěch. Dneska jsme tady v Kosmonosích zajeli superový závod. Počasí nám přálo, bylo teda fakt šílený vedro a trať byla vysušená, takže to fakt dost klouzalo, ale nějak jsme to s klukama překousli a nakonec jsem bral teda první flag, což je úžasný a budu se těšit na další závody. No nejdřív se jde kvalifikace, kde nás měří čas a podle toho nás potom rozdělají do pavouku, kde jsem všude teda bral první místo a povedlo se mi to takhle dotáhnout až do finále. Jak si vedete v rámci Psychology Tour? Momentálně jsem se myslím tímhle závodem posunul na první celkovou příčku. Nekoukal jsem se ještě na celkový výsledky, jak to vychází, ale myslím si, že jsem momentálně první. Jak se připravujete na takovéto závody? Trénujeme na bikrosové trati v Šumperku a na forkros se víceméně připravuje stejně jako na jiný bikrosové, teda jiný cyklistický sprintový disciplíny, takže jezdíme techniku, starty, výbušnost. Jak jste se vůbec dostal k forkrosu? Hele, od malička jezdím bikros a postupem času, poněvadž bikros nemá už tak moc velkou budoucnost v Česku, tak jsem přesedlal na horský kola a začal jsem jezdit právě forkros, trošku do endura jedu a přišlo to až sem. Jezdíte kromě Psychology Tour ještě nějaké jiné závody? O co konkrétně jde? Ve forkrosu si jezdíme celou světovou sérii, pár závodů jsem teda nejel kvůli zranění z klíční kostí, ale letos jsem se umístil nejlíp čtvrtý místo na světové sérii ve Skotsku. Zavítáte z Tour i příští rok do Mladé Boleslavy? V Mladé Boleslavi se nám to velice líbí, takže věříme, že s klukama se zase dohodneme, bude se to všechno ladit na konci po sezóně. Tady třeba dneska nebo i včera vlastně tady byl Srnka trail, tak tady kluci bojují se suchem, co jako bohužel počasí je trošku proti, na druhou stranu někdy bojujeme s tím, že té vody je moc, že je přívalovej déšť, takže on si člověk nevybere, musíme tomu počasí se prostě trošku podřídit. Máme to takovou srdcovku a chceme, aby tenhle ten sport pokračoval, protože i pro diváky je to velice hezký, je tady souboj 4 jezdců a když člověk viděl ty mladý kluky vůbec v té kategorii kids, tak ty si opravdu nenechají nic na zadarmo a byly tam i pády, naštěstí se dneska všechno obešlo bez zranění, takže doufám, že to všichni užili a teďka vyhlášení a ať to všechno dopadne, ať se tady na té afterparty velký, co budeme dělat z vyhlášení výsledků ve Vraticavicích,
vedle Jablonce, tak se uvidíme, budou tam nějaký živý kapely, bude tam nějaký doskok do nafukovačky, přijede Zejda, přijede Willibald, takže snad tam všechny se ukážou a užijeme si to. Na prvním místě forecrossových závodů se umístil Nevrkla Mikuláš. Druhou příčku obsadil Tomáš Brožík a třetí stupínek připadá Petrovi Palovi. Závodů se zúčastnily i ženy, konkrétně pak Michála Beráková a Jaroslava Kubrová. Filip Štěrba, Michal Zapletal a Michal Kvapil, Tývka.cz.